Ahoj, já vás zdravím u další perny, já pojedu dneska Joker Persona 2. Uvidíme, co se tady z toho vyklube. Po případě určitě zanech palec nahoru, zkuste tam dát nějakou raketu lajku. Samozřejmě pokud bude výhevní videjko, ale i tak můžete zanechat palec a půjdeme tady za chvíle se mnou. To jsem teda se to předvede. Banány. Zas nic. Šešinky. Pojď. Pěkně banán dole. Kvality. Tak to byla pěkná první točka. To je něco jako Aspen Joker. A poj poslední. Koravě. Šílený šašek. Pojď. Že ten čokr tady chybí. 600. Samý banány nám chodí. Škoda. Oj, oj. Šešinky. Pojď k tomu. Pěkný. 1800. Pojď ještě něco. Meloní. Kolej. 15 za meloní. Také a 15 vlastně. Meloní jednu, ale i teď. 4. Pět litrů. 50x. Takhle masaker. Se tam tak vynásobilo šiliak. 50x, což už je hodně dobej. 15 kill. 9,5 v plusu, za 3,5 minuty. To zbláznilo. 6 kill jahudky. Tak pojď. Pojď něco. Nestahuj to. Baráni. No ty krása, ty to bude celý, to bude sjíždět, ne? Pojď pus na těch 40, holka, čokajová.
pojď něco. Jazyčky, až se tam bude točka. Ten dvojka, ještě točka. Sarva 4, kilo chybí. Kýlec chybí. Bych to na těch 39 mohl ukončit. Když jako docela to lítá, teďka nám to vrátilo zpátky. Tak tady zkusím za dvě kilka teďka, za tu čtyřku. Když se podaří na 40, tak určitě 40 beru. Jinak 35. Jahůdky 12 kil. 4 kila chyběj. Pojď něco pořádného. No ty krásu, ty jahody. Teď vínka. Takhle dělej, dávej. Třešinky 1600. Pěkně. Hvězdy nám ještě nedošly. No ty krásno, teď nás to celý stáhne zase na těch 35, je to škoda. Ale tak co se dá dělat, ještě nám třeba lít na 600, tak pojď. Po jednu. A nic, 39 jsem měl vzít, chtěl jsem to, neudělal jsem to, moje chyba, každopádně mi zanechal palec na videjko, odběr, už jsi nový a uvidíme se příště, mějte se, čágo.